překvapivě hol. Hol už tu strašně dlouho nebyl a je to z toho důvodu, protože jsou Velikonoce. Protože jsou Velikonoce, tak jsem vám chtěl ukázat, co jsem vlastně vůbec dostal. Dneska je právě Velikonoční pondělí 18. a proto to teďka točím. Ještě než začneme se samostatným holem, tak jsem vám chtěl říct něco o YouTube, o mojem. Teďka víte, že už dost dlouho nevyšlo video a chtěl jsem vám říct, že nevychází z toho důvodu, protože ne, že bych na to kašlal, na to YouTube to ne, to určitě ne, mě to strašně baví, ale nemám čas, opravdu mi nevychází moc času na to stříhat a dávat tam ty videa a opravdu mám teďka strašně moc té školy, za prvé, za druhé teďka mám toho nějak moc, takže to moc nestíhám, ale už mám předtočené 3 videjka nějaké, takže se můžete těšit a určitě to vyjde v kratší době, než třeba se čekali na tohle video. A takže se můžete těšit. No a teď už jdeme na samostatný haul. Tak, jako první si rozbalím tady tenhle balíček, protože mě hodně dost zajímá. Je to od mojí sestřenice, která se jmenuje Verča, a uvidíme, co tam mám. To by muselo jít do stranu, tady. To takhle v krásném zabaleném pytlíčku. Wow, kupa sladkostí samozřejmě. Tak, mám tady pendreky. Dále tu mám popcorn. Sírový, ten miluju nejvíc ze všech popcornů. Šunka si nebo čistě sír. Tady KitKat, banánky v čokoládě, Margotka bílá, super, Mila, velikonočního zajíčka Lindor, Kinder Surprise, Alentilky. Super, děkuji moc, jsem spokojený, mám to jíst. Jako, já tady říkám, že mám aspoň co jíst, a kdybyste viděli náš košík, vlastně naši spižírnu sladkosti, tak vyvalíte oči, jakože je tak strašně plná, že už se není zvědět. Takže, jdeme dál. Dále tady mám od babičky, tady mám od moje jedné babičky, mám tady Toffifee. A dal, já nevím, co k tomu bylo, asi tohle mám pocit, ne, tohle myslím, jo, asi tohle, ale nevím, kdo jistý, ale teďka se omluvám, asi vám to nebudu ukazovat přesně podle, od koho jsem to dostala, protože si to moc nedomatuju, ale každopádně jdeme tohle rozbalit. Ježiš, já miluju Brumíka. Brumík. Milk chocolate, perníček velikonoční, ten mám rád strašně a i vánoční, zajíčka čokoládového a majilku, takže super, opět naravné, hodně sladkostí. Jdeme dál. Tak. Já vezmu tenhle, nebo jo, tak to je vlastně úplně jedno. Tak, tady, jo, takovou berušku Kinder a pod tím je pím, já to nevím vyslovit, nezlobte se na mě, ale píše si to Celebrations. Celebrations? No to je jedno. To, ježišmarja, to by byla hoda. Tak jsou takové ty bombonky prostě. Midway, Snickers, Twix, Mars, Galaxy, Bounty, Maltesers a tak dále. Takže miluju. To fakt mám. Jako já jsem to měl jednu asi, jako tady tenhle set, ale normálně jako tyčinky, Snickers a tak si kupuju. Dále tu mám velikonoční trubičky. A Kinder Surprise, jo, já budu mít těch dárečků z těch Kinder vajíček.
Tak, jdeme dál. Tam nezvamím to berušku. Chci to vždycky balit, protože to bude mi pak přehlednější. Víte, že to nebudu mít tady poházené na posteli. Tak, jedeme dál. Takže já vezmu tohle. To mi nejde rozbalit, já musím pak najít nůžky. Tak já vezmu tohle. Takže to mi taky nejde rozbalit. Tak já vezmu tohle. Mě to nejde rozbalit, nezlobte se. Já musím pak vyhledat nůžky. To je taky uzlík, ale to dokážu otevřít. Ježišmarja! Aloe vera! Aloe vera! Víte, že jestli sledujete moje haul z nějakých obchodů, anebo sledujete moje vlogy, tak určitě víte, že já aloe vera mega zbožňuju. Prostě jsem milovník aloe vera. Ale jako pití, ne ty, nekvít. Ale jako kvítina mi taky nevadí, ale mám strašně do toho pití. Protože to je takové, to je zelený čaj a v tom máte kousky toho aloe vera, takové to chutná jak žele, ale je to strašně dobré. Tak, dále tu mám, to jsem ještě ani nevidělo, takže to existuje. Selection cheese. Tak, česky. Bramborový snack se sírovou příchutí. Ježíš, ale to vypadá úplně jak to, jak ty syrové krekery si pečou často. A často, teď jsem to nepekl, že zbohu, ale... Milka Oreo, já mám opravdu teďka plný koš. A já jsem tak už jsem těch čokolády, že tam mám 4 Oreo čokolády, protože já tam mám ještě něco mám z narozenin, něco mám ještě z Vánoc, takže jako opravdu tam máme těch sladkostí fakt hodně. Tak, jdeme dál. Já zajdu pro ty nůžky, vydržte chvilku. Tak nakonec jsem nepotřeboval nůžky, použil jsem v ruce a sice to trvalo jako dost dlouho, ale mám to rozvázané. Takže jdeme na tohle. Obálka, moment. Ježiš, no já to, já nemám vždycky rád, jak se mi roztrhne ta obálka, mi to je líto. To nemusíte vidět, co tam je, jo? Protože zase nemusíte vidět úplně všechno. Tak, jdeme dál. Merci, miluju merci. Kohouta. Nebo slepice, pardon, to je slepice. A opět perníček, to já miluju, už jsem to říkal. Lahůdka, děkuji. Tak, jdeme dál. Poslední, tu mám dáreček. Ježíš, to toho je teda. Ježíš, praskací zadko, to je ta, to jsou ty, ježíš, jak se, ano, to je ten prášek, on vlastně tam nám žijte lízátko cukrové a vy ho v tom obalíte a pak to líznete a vám to praská v té puse. Ježíš, to je strašně dobré, to já miluju. To opravdu bych mohl jíst každý den. Tak, dále tu jsou jahodové Pedro, takové ty kyselkavé takové plátky. Dále to zase nemusíte vidět, jo? Možná to nevím, tak, jedeme dál. Dále tu mám guločky. Dobře, tak co je to česky? Přírodní pražený sýr. To může být dobré, to jsem ještě neskoušel teda. Uvidíme. Může to být hodně dobré, uvidím. Dále tu mám Milku, srdíčko. Pikao, taky mám strašně rád. Los, zlaté vejce. Ježíš, to mám strašně rád. Já mám rád ten Mummer. Ale vím, že jsou i další verze a tady ta je od Kauflandu a je to jakoby lískooříškové ty krekry. No, takže to je taky moc dobré, já to mám rád. To jsem chtěl si koupit v Tesku právě, protože jsem to tam viděl, ale říkal jsem si, že mám těch sladkostí dost, takže jsem to koupil. A dostal jsem to na Velikonoce, jsou to ty peanuts, to jsou peanuts, počkat, arašidy, ne? Myslím.
arašidy, ne, by to měly být. Ano, arašidy. A jsou to ty arašidy v čokoládě, v mléčné. To miluju. Opět, Kinder Surprise. Super, děkuju moc, super. Děkuju všem za všechno. A doufám, že se vám vy, co jste mi dali ty dárečky, že se vám líbila polívačka a vám, že se líbilo video. Uvidíme se opět u příštího videa, které bude buď, vám to prozradím, protože vám to nemůžu to skrývat, je to vlastně v podstatě normální videa, co běžně točím, no běžně ne. A je to story time z toho, jak prostě máte rovnátka, když je máte už. A vlastně jak o to pečovat a tak, ale já myslím ty sundávací, co mám já. Dále bude video vlastně, jak to chodí v lidové škole nebo v základní umělecké škole. A další video by mělo, jestli se mi to podaří, přetáhnout všechno z mobilu do tabletu nebo do počítače, uvidím, všem to budu stříhat, tak by to mělo být, ježiš, no. Jo, vlog s Octagonu. Takže máte se na co těšit a mějte se krásně, zanechte mi tady like, můžete dát komentář a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Ahoj! We've been there about, so come on, let's get to it.